Vítejte na stužkovacím večírku třídy Oktávy. Jak už jistě víte, a nebo možná tušíte, byl jsem požádán svými spolužáky, abych při této ojedinělé příležitosti pronesl proslov. To pro mě velká čest a zároveň i tak trochu rána pro můj nabitý plán. Jelikož jsem teď trochu ve skluzu a, jak jistě víte, plán se musí dodržet. A když jsem si dal tu práci a napsal si proslov, tak bych vás chtěl poprosit, abyste ještě chvilku vydrželi a necinkali mi do toho skleničkami. Ano, dívám se na vás, Radku a Inko. Ještě než začnu, tak snad jen v Americe se mi daří dobře a v době, kdy vy se budete pouštět můj proslov, tak náš fotbalový tým hraje semifinále východního min, tak snad se nám podařilo vyhrát. Teď už ale k těm 7 rokům, které jsem si s vámi prožil. Prima. Tehdy bylo všechno ještě sranda, hlavně trápení naší třídní, tehdy ještě sleční Urbánkové, dnes už však paní Malíkové. Spousta nás dostala svá poslední vysyčení se samými jedničkami. Já mezi nimi mimochodem nebyl, samé jedničky jsem měl naposledy v 5. třídě. Pak přišla sekunda a my jsme se začali učit chemii a němčinu. 2 předměty, ve kterých jsem vždy vynikal a byly moje 2 oblíbené. Rok na to jsme nastoupili do tercie s novým třídním panem profesorem Tesařem, námi přezdívaným Olda. Mimochodem, pamatujete si ještě na tu malou třídu, ve které jsme byli a na to mínus, které tehdy Tomáš dostal? Další v pořadí byla kvarta, ve které jsme se přestěhovali z přízemí do 1. patra, do třídy, ve které jsme vydrželi až do 7. No, pak začala kvinta, my jsme se konečně stali studenty střední školy. V tomto roce jsme se zúčastnili našeho 2. lyžáku a začali jsme soupeřit s těma zatracenýma dětskama z Ačka, protože nám v průběhu celého roku bylo připomínáno, že jsou ve všech ohledech lepší než my. Hádejte, která třída měla na konci 3. lepší průměr. Pak nám začala sexta, ve které jsme zažili náš poslední, ale také nejlepší školní výlet. A my jsme se vůbec stačili nadát, byli jsme v septimě, která byla mým posledním rokem s vámi. A samozřejmě byl to rok, ve kterém se nám podařilo uspořádat nádherný ples a rok, ve kterém jsme jeli na Breně. To by bylo asi tak všechno, co bych k těm 7 rokům mohl říct. Já vím, říkáte si, jsem to tak lehce, dobře, hodně odbyl. Ale upřímně řečeno, jak chcete shrnout 7 let života? Jak do toho všeho mám zahrnout neustálé hádky mezi Faťou a Majkem? Pořád vysmátou Aničku, Vendu obracející oči v sloup v hodinách angličtiny, Filipa a Lukáše, kteří stále otravují Kláru a Lenku, Míšu s prsty přibitými k mobilu, Vaška hádajícího se s panem profesorem Kučerou o hodnosti maglovek v sešitě dějepisu, každoroční absence 3. gymnázia během bílovských hodů, naše obavy před zkoušením v hodinách paní profesorky Šmídové, Terezu a Kristýnu hrající UNO na konci školního roku, moje a Daliborovy bezchybné výkony v hodinách němčiny, Markétin výraz, když nám zase připadla povinnost stát se předsedkyní třídy, testy v hodinách matematiky pana profesora Viláka, které jsme s pravidelností psávali vždycky po neděli, Veroniku, na kterou skoro každý den čekal o přestávkách Petr. Naši schopnost být potichu, poslouchat a soustředit se při hodinách češtiny, když nás učila paní profesorka Valoušková, Tomková anebo Bláhová. To, jak Petra, Zuzka a Veronika byly napomínány, aby zůstali potichu, jak Aneta zajišťovala kytky pro třídního na konci roku, na Roščinu pozoruhodnou schopnost zůstat v klidu, i když zbytek naší třídy dělal strašný bordel. Výlety, všechny naše výlety a samozřejmě důkladnost a hlavně trpělivost našeho třídního pana profesora Tesaře. A mnoho dalších věcí, na které si bohužel nevzpomenu. Uznejte, to se nedá shrnout. Závěrem bych vám, mým spolužákům, chtěl popřát hodně úspěchů při maturitách a abyste byli přijati na školu svého výběru. A pro učitelský sbor mám také vzkaz. Prosím vás, vydržte to. Už je to jenom 6 měsíců. Teď už se ale hezky bavte a užijte si vašeho večera.
Mimochodem, uvidíme se o Vánocích.